Povím vám pohádku o jedné holke, asi Popelke. Byla pořád od popela, proto ji říkali Popelka. Žila v domku s jednou macochou a nevlastní segrou, které ji radi neměli. Každým rokem se zdražovalo a zdražuje se až dodnes. A protože neměli doma co jíst, kurčilo jim v břichu od hladu, tak macocha poslala Popelku krást jídlo do hradu. Popelka byla chytrá a za služku se převlékla. Oni taky kradou, všude se krade. Tak Popelka šla, po cestě potkala samé hladové. Blížila se kolem Vltavy, až přijela k hradu. Měla štěstí, byl den otevřených dveří, do kuchyně se lehko dostala. Nikoho tam nebylo, do batohu brala, co viděla. Když to jídlo ukradla, z hradu utíkala. Jenže venku byl sníh a za sebou stopy nechala. Když ji stráž zahledla, jak uklouzla a botu na schodech ztratila. Když to viděl princ z okna, tak ji dal hned hledat. Stopa! Stopa, pánové! Stopa! Tady jedna, celá od popela. Botu jí do ruky dali a bota jej dobrá byla. Špinavá si, to je zle, že jsme tě našli, ty zlodějko, to dobré je. Do hradu tě za princem odvedeme, za to, že si kradla, budeš potrestaná. Princ, když ji uviděl, řekl: umýt, okoupat a přineste mi ji do pokoje. Za to, že si u mě kradla, tak si to v mé posteli odpracuje. Popelka okoupána, umytá, kráčí směle princovi do pokoje. Princ ještě neví, že ona pana je. Popelka stojí v pokoji, vyzlečená, vyzutá. Princ, když ji uvidí, myslí si, to by byla krásná princezna. Z pokoje se ozývá samý krik, co se tam děje, to neví nik. Jen princ ví, že z Popelky žena je. Trochu se trápil, ale už dobré je. Nakonec všechno dobře dopadne. Za týden se z Popelky stala princezna a macocha se z toho zbláznila. Opava. Po svatbě princezna lidem jídlo rozdává, ať nemá nikdo hlad, ať si jídlo každý užívá. A Popelka byla tak hodná, že jídlo zlevnila. Jaj, jak tato pohádka dobře dopadla. To je konec pohádky Popelky. Dobrou noc.